Pokud jste právě zapli Modern Warfare 2 poprvé, anebo tu hru teprve hrát budete, tak tohoto video je přesně pro vás. Zároveň to je pro toho, kdo tu hru hraje a třeba o těch místech a spotech nevěděl. A ano, budeme si tohoto video ukazovat skrytý místa na mapách Call of Duty Modern Warfare 2. Ať už skrytý místa, anebo to, jakou cestou se na ty místa, které už moc dobře znáte, dá dostat akorát trošku jiným způsobem. U většiny spotů, který v těch videích budu ukazovat, jsem si nevšiml, že by na něj dochodil, takže proto vám nechci ukázat, abyste již tak o nich taky věděli a mohli získat nějakou výhodu v online multiplayeru. Je mi jasný, že spoustu z vás tyhle spoty už bude znát, ale třeba se najde nějaký místo, o kterém jste nevěděli a který by se nám třeba mohlo hodit. Zároveň v tom videu nebudu ukazovat spoty na všech mapách, protože to video by jinak trvalo půl hodiny. Ukážu jenom tři mapy, na kterých si myslím, že ty spoty jsou zhruba tak nejlepší. Pokud byste čirou náhodou chtěli spoty i na dalších mapách, tak mi to už tak napište do komentářů a já se pokusím nějaký spoty najít. Tak a na první mapu, co se podíváme, tak je mapa The Wreck. Tady to okno určitě všichni znáte. 100% všichni znáte to, že tady tím oknem můžete vylézt a pokud máte nějaký waypoint, jakožto hardpoint nebo headquarters nebo domination na Bčku, tak krásně vidíte tady na ten spot. Takže uvidíte veškerý lidi, kteří tady většinou kempí. Což toho všichni asi znáte a toto jste všichni viděli. Každopádně, na druhé straně tak je takováhle deska, kterou můžete přeskočit, vylézt a odsud krásně vidíte tady na ty spawny, tím pádem jste krytý zleva. Pokud byste chtěli náhodou, tak můžete vidět i sem dozadu. Tam občas taky někdo kempí vzadu, takže odsud ho můžete taky do případě sundat. A zároveň můžete přijít i na druhou stranu a kontrolovat spawny odsud. Většinou tady na tom místě bývá headquarters nebo hardpoint, takže to můžete krýt tady odsud. A nebo hardpoint bývá tady na té straně, takže pro vás, který rádi mají nějakou výhodu, tak toto místo je naprosto ideální. Můžete tu krásně sprintovat, dávat si nějaký veškerý svoje streaky, ammo box sem jde položit. No a další část, kterou asi možná taky znáte, tak je, že si vylezete tady na tu stoličku a můžete... Dobře, tak ještě jednou. Vylezete si na stoličku, můžete krásně vylézt sem, tím pádem zase vidíte tady na ten prostřední bod, kde většinou bývá hardpoint, headquarters, anebo v dominationu Bčko. S tím, že můžete vylézt až takhle sem, ale bohužel sem se ještě jako dostat dá, jenže odsud už nikam moc extra nemůžete. A určitě znáte to, že všichni kempí tady těch oknech, ať už je to na dominationu, vlastně ve všech modech, vždycky je tam někdo schovaný. Tam prostě kempí, dělá si longshoty, anebo prostě jenom kempí. Jednoduchý způsob, tak jsou schody, jenže většinou ty mají 90% vždycky pokrytý. Takže druhá možnost, tak se tam dostat je přes tady tu římsu. Takže jako vyskočit, dostat se krásně do okna, to je můžete zabít. Nebo vlézt dovnitř a rozstřílet je odsud. Tady určitě všichni víte, že se dá dostat, tam prostě si každý může zalézt a může tam kempit. Jenže ono ještě jde udělat to, že vy se dostanete tady na tuhle tu nižší stranu a půjdete tady pocud. Nemůžete úplně sprintovat, protože spadnete. Takže není to úplně nějaký extra jako rychlej přesun. Ale dá se tudy krásně jít. Dá se to krásně obejít až vlastně na druhou stranu. A nějakým způsobem ty spawny kontrolovat i tady odsud. Popřípadě nějaký waypoint, pokud to na sebe je hardpoint, tak tudy se tam krásně můžete dostat. Ale zase sem nahoru a kontrolovat situaci odsud. A jako další mapu tu máme Zarqva Hydroelectric. Tady na ten kámen asi všichni víte, že se dá dostat. Popřípadě odsud nějakým způsobem kontrolovat to, aby vás někdo nespawnkilloval, jenže jste zase strašně na očí. A výhodu tady ten kámen má to, že se vy vlastně můžete dostat až tamhle na tu kopule. Že krásně vidíte, jestli vás tam někdo začne spawnkillovat, tak odsud ho můžete zabít. Co ale spoustu lidí možná neví, takže se dá dostat tady na ten kámen. A je to hned několik sobů, jak se tam dá dostat. Buď to přes tady tu římsu, že vy vlastně vyskočíte takhle sem. Což se i hodí, pokud tady někdo kempí, tak vy si vylezete sem a krásně ho tady zabijete. A odsud se to dá vlastně krásně proskočit. A zase můžete kontrolovat spawny, krásně vidíte na kopuli, pokud tady někdo bude kempit. Popřípadě vidíte i lidi, kteří půjdou z vody. A obrovská výhoda je, že odsud vidíte i do tohohle okna, kde většinou nějaký sniper nebo někdo z tactical rifle bude kempit. Bohužel tady na to místo už se úplně skočit nedá. Takže to odsud je vlastně jediná možnost, jak se nějak dostat dál, tak zpátky zase tady na ten kámen. A zase to kontrolovat tady odsud. Další místo je tady to nahoře. Bohužel se tam nedá dostat přes tady tu elektrickou krabičku, nevím proč, ale prostě tam vyskočit nemůžete.
Co ale můžete udělat je, že vlastně vylezete tady na tu římsu a z boku krásně už vidíte, pokud tady někdo kempí nebo ne. Zároveň se pochopitelně můžete dostat tady na ten kámen, jít kontrolovat spawny, anebo co je ještě lepší, dostat se na ten kámen tady. Tady odsud ty spawny můžete kontrolovat daleko líp a jste daleko víc krytý, než právě na tady tomu kameni prvním. No, a pak se může stát situace taková, že budete tady v tom místě. A tady se vám budou spawnovat a úplně do dveří není vždycky moc dobrý chodit. Takže vy můžete udělat buď to, že skočíte sem, nebo můžete i plavat sem. A tady to místo akorát hezky proběhnete, tím pádem se snadno dostanete zase do spawnu a můžete někomu dát zase záda. Další tu máme jednu věc, kterou asi určitě všichni znáte, stačí vylézt tady vlastně na to a odtud se dostanete krásně na střechu, nebudete muset chodit po tady těch schodech, takže taky obrovská výhoda. A nebo pochopitelně se sem dá vylézt z té vody. Další věc, pokud někdo vám kempí tady v tom místě na spawny a vy se nějakým způsobem chcete dostat pryč to obejít, nemusíte nutně skákat do vody, abyste se dostali tady na ty trubky. Buď to můžete takhle jednoduše projít po týhle římse, anebo to prostě můžete projumpnout. Jenže trošku slyšet jste, protože váš zadek se prostě vody dotkne, takže stejně tak jako tak slyšet budete, ale nebude to tak zas tak hrozný. Pokud kontrolujete spawny tady na tom místě, lidi budou čekat, že půjdete z týhle strany, anebo z týhle strany, tím pádem už tam míří a čekají na vás. Co ale málo lidí ví, že vy se můžete dostat sem i nahoru. Stačí vás tady na tu lavičku, z té lavičky vyskočit na střechu a tady už vás málo kdo bude čekat. I kdyby se stalo náhodou to, že tady pár lidí zabijete a už o vás budou vědět, vy se snadno můžete přesunout tady na tu stranu, tady na ty kameny. Z těch kamenů je opět vidět i na spawn, takže vy i klidně odsud můžete kontrolovat spawny a někoho zabíjet. Jdu krásně vidět na oba dva vlastně vchody ze spawnu. A odsud je i krásně vidět na protější stranu mapy. Většinou tam lidi taky kempí, takže i odsud tím můžete krásně sundat. A jako další tu máme Al Bagra Fortress. Tady na té mapě vám neukážu úplně spoty, který nikdo jako neví. Spíš jenom jak se dostat na místa, kde většinou lidi nějakým způsobem kempí. Tak, první věc je to, že vylezete tady na toho koně, což se dělá tak, že vylezete tady na ten roh, pak pochopitelně na koně. A pak snadno se dostanete k někomu, kdo kempí tady. A nebo se za ní můžete i doskočit. To je první věc. Další věc, hned kousek vedle, tak je tady ta stříška. Kde vlastně můžete vylézt. Buď to můžete kontrolovat spawny tady, jenže jste hrozně na očích, takže bych tomu se doporučoval. Tady ten spot bych spíš doporučoval pro kontrolování spawnu tady na té straně. Upřímně nikdo nečeká, že tady na té stříšce někdo bude kempit nebo čekat. Takže tohle to je spot, kde vlastně můžete krásně kontrolovat spawn tady z té mapy a zabíjet všechny. Zároveň můžete přeskočit jako sem a dostat se krásně k někomu, kdo právě většinou tady kempí. Další spot, taky tohoto okno. Tohoto okno určitě všichni znáte, spoustu lidí tam strašně kempí, a vy se tam můžete dostat vlastně hrozně jednoduše, přeskočíte z těch krabic krásně do okna a zabijete kohokoliv, kdo tu je. Další místo, na kterém vás nikdo moc extra čekat nebude, ale zároveň to místo není nějak extra bůhví jak dobrý, je tady ten rám nahoře. Stačí, když si vylezete tady na tu část, vyskočíte sem a krásně můžete kontrolovat buď to spawny tady, anebo tyhle ty dveře tady. No a další místo tady na té mapě jsou tyhle ty okna. Upřímně nenapadá mě moc jiná varianta, k čemu by se to hodilo tady ten spot, jenom když vás náhodou budou spawnkillovat, budete mít enemy nalevo i napravo, tak tohle je taková jako jediná možnost, jak ze spawnu nějakým způsobem uniknout. Stačí skočit tady na tu ceduli, na kterou právě musíte skočit tady z toho nákladňáku a z toho skočit do toho okna. Nějak asi takhle. Tím pádem se snadno dostanete ze spawnu. Moc lidí tady v tom okně nečeká, upřímně skoro nikoho se nikdy nepotkal, aby z toho okna čekal, takže je hrozně malá šance, že vás tady někdo zabije a vy krásně si můžete dostat do prostředku mapy a trošku zase změnit styl té hry a jít někomu dozad. No a další a poslední spot je právě tady ten. Vy můžete vylézt tady na ty krabice u toho nákladňáku, z těch krabic krásně vylézt na střechu toho nákladňáku, z toho nákladňáku skočit na kanon a z toho kanonu se snadno relativně dostanete na ten balkón.
No a tohoto by bylo všechno pro tohleto video. Pokud se vám líbilo, tak mi to již tak určitě napište dolů do komentářů nebo dejte prosím like. Pokud byste měli o tenhleten typ videí zájem, udělal bych takovou menší minisérii, kde bych vysvětloval hlavně nováčkům, jakým způsobem ta hra funguje, na co by se měli dávat pozor a čemu by se popřípadě měli vyhnout. I když jsem v jednom z mých minulých videí říkal, že úplně nesnáším tyhle typy triky videa, tak ano, nesnáším, ale nesnáším, když se dělají clickbaitově, nesnáším, když někdo udělá top class, meta a tyhle ty všechny kraviny. To je prostě k smíchu. Já se opravdu snažím těm lidem nějakým způsobem tu hru ukázat a ukázat jim, jak funguje a trošku jim pomoct k tomu, aby v té hře byl lepší. A v tom si myslím, že je asi ten hlavní rozdíl. Že to nechci dělat, aby to mělo miliony zhlédnutí a ukázalo nějakou random blbou klasu, ale ukazovat věci, které opravdu k něčemu jsou. Každopádně, pokud se na toto video bude líbit, byl bych velice rád za like a tak dále. Však to sakra už všichni znáte. Mějte se hezky a zatím čus.